Tady teda máme úvodní logo pro informaci. Tak a tady mám osnovu, čili podstatou této přednášky je vás tak nějak namotivovat a přesvědčit, že to je, že to jde stříhat to video na Linuxu. A druhou část projdeme rychlejc, mač tam mám pak podklady na navazující workshop, kde si to pak můžete vyzkoušet prakticky. Akorát je teda potřeba, abyste přišli už se svým notebookem, kde budete mít GDN Live nainstalováno. Tady je něco o mně, takže jsem Josef Jebavý, Linux admin, vývojář softwaru, občas dělám elektroniku. Jsem členem sdružení GeekLab a příznivec OpenAut. Nově jsem teda i členem OpenStreetMap české komunity. Tady to přeskočíme, tam máme nějaký podklady, pak na ten workshop. A začal bych vlastně tak nějak těma základama, pokud jde o ty multimédia. Protože pokud jde o video, tak už je to taková široká oblast. Čili první věc je vlastně zvuk. Zvuk už léta na Linuxu pracuje bez problémů, jsou na to různý nástroje. Například je v Linuxu podpora i práce se zvukem v reálném čase, takže v reálném čase můžete to video nějak upravovat a posílat na výstup. Z pohledu obrazu to je taky bezproblémové, tam třeba se dá doporučit nástroj GIMP, který je rozšířený i na ostatních platformách. Přehrávání videa, co pamatuju, tak kdysi byl problém třeba i na Windows. Kamarád neustále instaloval nějaký kodeky a zkoušel, jestli mu ten daný film půjde nebo ne. Já si pamatuju, v té době jsem přešel na Linux a video jsem prostě spustil a fungovalo. Takže z pohledu kodeků ten problém tam taky není. Samozřejmě asi kdybyste použili nějaký kodek od Microsoftu, což už dneska asi vůbec nikdo nepoužívá, tak by problém byl, ale ty standardní jako MPEG 4 třeba MPEG 2 prostě fungují. Čili ten obraz, ať už statický nebo pohyblivý, to je základ toho videa a ten zvuk. Následně pak je možno dělat nějaký úpravy. Třeba jenom to potřebujete ostříhnout nebo skonvertovat. Na to už jsou běžně taky dávno nástroje v Linuxu. A pak se používají samozřejmě v těch nástrojích, které dělají pokročilé úpravy. Další věcí, kterou třeba člověk může řešit, je online přenos, což je dneska trend. A to v Linuxu samozřejmě taky není problém. Je tam podpora těch všech základních vrstev a pokud jde už pak o nějaký uživatelský prostředí, tak třeba se dá použít například OBS-ko, ale to už vlastně tam máte takovou, jak bych řekl, to je vlastně přenosová místnost třeba ve stylu, se ho říct, to je jedna, kdy ten celý kamion máte v jedné aplikaci. Takže střih. Co to je vlastně střih, že jo? Že jo, tam jsou nůžky, stříháte, to pochází z dob, kdy ještě to video byl pásek, že jo? A oni teda měli takhle na tom pásku ty obrázky, okýnka. A to, co potřebovali, nebo lépe řečeno to, co nepotřebovali, tak to vystřihli, že jo, a ten zbytek slepili. Takže proto se říká střih a tento pojem takhle zůstal. No a proč vlastně tvořit nějaký videa, že jo? Videa dneska tvoří spousta lidí, mač je to možný, ale všechno by mělo k něčemu sloužit. Takže například jedna z možností je vzdělávání, proto i třeba tady máme nahrávání, aby následně se na to mohli kouknout ostatní a jakákoliv informace nějakým způsobem vzdělávání. A takhle můžou vzdělávat školy, nezávislé instituce, jednotlivci. Zástupce médií. Aktuálně se třeba řeší, že zase nějaká další firma koupila nějaké vydavatelství a v podstatě ho má v područí. Ale vzhledem k těm dnešním možnostem vlastně může být každý médium. Pamatujete si určitě na Simpsonovi, kdy Lisa Simpsonová vydávala nějaký noviny. Nakonec teda to vzdala, ale následující den každý vydával svý noviny, takže tím se zachovala ta nezávislost.
Tak tu mám brand, což je skoro až taková korporátní položka. Je to vlastně nějaká propagace, ať už nástroje, myšlenky, člověka, anebo firmy. Natáčení může být i zábava, což je docela dobrá věc, když děláte něco, co vás baví, skoro třeba pak, když vás to živí, ale už jenom ta zábava je to radost a lidi rádi dělají to, co rádi dělají, že jo. Zlepšení soft skills. Tak jedna věc je takový ještě hard skill, že jo, že se vlastně skutečně něco naučíte ovládat nějaký stříhací program, anebo tu filozofii. A soft skilly, že třeba musíte mluvit, a hlavně když mluvíte, tak musíte se snažit nějak tam předat myšlenku a třeba vás to motivuje se zdokonalovat v tom. Mně se často lidi ptali, proč já třeba dělám videa, takže tady je odkaz na jedno video, kde to popisuju. A na to se pak můžete kouknout někdy večer doma. Je to na YouTube. No, teďka trošku podrobněji k těm nástrojům. I když budete dělat nějaký video, pořád budete muset řešit grafiku. Nějaký logo, náhledovku. Na to jsou ideální dva nástroje a oba jsou multiplatformní, takže fungují i na Linuxu. GIMP i na jiných platformách, Inkscape nejspíš taky. A Inkscape to je vektorový editor, takže v tom si typicky krásně vytvoříte nějaký to logo vektorový a můžete ho zvětšovat, zmenšovat a pořád bude mít ostrý hrany. Potom GIMP, což je bitmapový editor, takže tím například můžete vytvořit tu náhledovku anebo z nějakých obrázků složit něco jiného, co potřebujete. Potom audio. Máš opět ve videu je nějaký audio, tak je tady třeba nástroj Resound. Ten já osobně moc neznám, poněvadž používám nástroj Audacity. Ten je velice oblíbený, rozšířený a i uživatelé třeba Windows tento nástroj má jako základní nástroj na střih zvuku a můžu ho doporučit. Umí to kanály, a to bez omezení, a můžete tam ten zvuk různě upravovat třeba potlačičům, což se může u nějaký horší nahrávky hodit. Tak, no a pokud jde o střih videa, tak těch nástrojů, který právě běží pod Linuxem, je víc. Otázka zní, co vlastně vybrat, že jo? Je to takový klasický dilema volby, což je v tom světě open source typický, že musíte si zvolit, ale je to výhoda, můžete si zvolit to, co třeba typicky vyhovuje vám, a nebo prostě máte nějaký konkrétní preference nebo potřeby a každý nástroj často řeší něco nějak jinak nebo líp, a tak můžete zvolit. Ale otázka je co, že jo. Můžete třeba použít to, co jsem použil já a co používám. Ale jsou to teda i další a já vám řeknu, jaký s nimi mám zkušenosti. Víceméně těch nástrojů je hodně a větší zkušenost mám například s Avidemuxem, který perfektně slouží k ostříhání videa. Na smyslu, že ho třeba potřebujete zkrátit nebo vystřihnout reklamu, když budete mít nějakou nahrávku. Umí to video třeba zmenšit, překonvertovat do jiného formátu, otočit a tak. Jsou to takový základní úkony, které se vám můžou občas hodit. A tyhle úkony pak třeba, když už víte, jaký konzolový nástroj, jaký parametry mu předat, tak se třeba schopni použít i právě z konzole a třeba si tak automatizovat, když byste potřebovali skonvertovat víc videí do nějakého konkrétního hardwareu, který potřebuje třeba menší video a konkrétní formát. Ale v tom Avidemuxu to jste schopni teda naklikat. Když to vemu od spoda, tak se softwarem DaVinci žádný zkušenosti nemám. Live je takovej jednoduchý nástroj, ale to znamená, že toho moc neumí. Cineramu jsem taky neskoušel. Kino jsem tak nějak párkrát zkusil a OpenShot. Někteří lidi doporučí právě ten OpenShot. Pak jsou teda lidi, kteří mě pak říkali, že skutečně zkoušeli OpenShot deal a pak přešli na GDN Live. Já jsem teda nejvíc zkoušel ten GDN Live a vydržel jsem u něj.
jedna věc je, že je teda vyvíjený, má spoustu funkcí a je vlastně primárně stavěný nad knihovnou QTA pro desktopové prostředí, kde, takže nebyl důvod se mu vyhýbat a jak jsem ho zkoušel, tak jsem zjistil, že funkce má, postupně objevoval nový funkce, který mě plnili tu potřebu, kterou jsem potřeboval. Ještě tu máme zmínku k open source. To je výhoda open source, jak asi všichni vědí, tak je to multiplatformní, bez omezení. Je to otevřený, takže k tomu může kdokoliv přispívat. A pokud to někdo používá a umí programovat, tak to je běžně i udržovaný core, když tam je nějaká komunita. Takže se vám nemůže stát, že byste změnili třeba verzi operačního systému a najednou ten software vám tam nebude fungovat. Bez omezení znamená, že tam nemáte omezený počet stop. Pokud máte třeba dost paměti a programově to je dobře navržený, tak vlastně toho tam můžete mít asi i nekonečno. Ona tam asi nějaká limita bude, ale bude hodně velká a případně bude zvětšit. Ještě s tím vlastně souvisí, což třeba pocítili uživatelé nějakého toho grafického editoru od Adobe, že v podstatě nějak končí tu desktopovou verzi a přecházejí do cloudu a těm uživatelům nezbývá, než přejít. Krom toho třeba, že to je dražší, ale jim pak většinou vadí, že to je pro ně nějak hůř použitelný a tak zůstávají u toho starého. U toho open source ten prostě vám bude fungovat věčně, akorát třeba je potřeba po pár letech udělat skutečně nějakou aktualizaci toho kódu, aby to běželo se všema těma novýma komponentama, ale ta možnost tu je. No a konkrétně k tomu, kde nLive. Tady vlastně vidíme, co znamená ten název. Jak už to tak bývá ve světě Linuxu nebo GNU, tak je to akronym, čili kde non-linear vector editor, čili je to nelineární editor videí. To je vlastně ta podstatná informace, že díky tomu ten střih je velice efektivní a dobře se s tím dělá. Primárně to je vyvíjený pro GNU Linux, ale funguje to díky multiplatformovosti i na jiných platformách, jako je BSD, Mac a dokonce teda, jsem to neskoušel, je to portovaný i na Windows, jako projekt GSOC. Takže pokud to někdo vyzkouší na Windows a napíše mi, jak to tam funguje, byl bych zvědavej. No a tady máme nějaký loga, který vyjadřují vlastně vazby na ty technologie, které jsou použitý. Takže první logo je KDEčka, poněvadž to je primárně dělaný pro to prostředí kde, který teda staví na grafické knihovně QT, tu máme poslední ikonku. Druhá odzadu je ikona FFmpegu, což je knihovna, která umí pracovat s těmi videi, takže to je ten FFmpeg schopný zkrátit, skonvertovat do jiného formátu, změnit rozlišení a dělat nad tím nějaký další pokročilý funkce, který asi fakt třeba z konzole dělat nechcete. A knihovna MLT Framework je knihovna, která právě nějak řeší vyloženě tu práci s těma efektama nad tím. Podrobnosti samozřejmě najdete v dokumentaci pak toho projektu. No, takže když takhle jsme zvolili ten nástroj, nebo já, a můžu vám ho doporučit, ten nLive, tak vlastně je potřeba si uvědomit, jaký bude mít nějaký podklady. Klasický podklad je teda video, ale můžeme pracovat i s audio a s obrázky a ten software nLive ten to podporuje, takže můžete dohromady míchat stopy audio, video a ještě tam přidávat nějaké obrázky dle vlastní vůle. A typy videí, že jo? Podstatný vlastně, to souvisí s tím, co člověk chce
natáčet, tak je možný tomu dát nějaký různý styl, abych tak řekl, nebo formu. Dají se natáčet akční scény, statické scény, možno se dělat videa třeba z fotek, a když tomu přidá hlas, může to být velice zajímavé. Pěkně třeba vypadá to, když někdo dělá ty videa pomocí kreslených animací. Pak je teda možnost dělat záznamy například plochy, což může být zajímavý z pohledu školení. Opět se to dá dělat s nějakým komentářem. A nebo třeba točit videology, čili že budete natáčet sebe a předávat tam nějaké informace. Jak to je z pohledu výkonu? Už kdysi třeba, pokud šlo o obrázky, tak všichni na to chtěli mít nadupaný stroje. Když přišlo video, tak taky na to chtěli mít nadupaný stroje. S tím výkonem to dost souvisí, ale v zásadě, vy když jste schopný si připravit ty podklady, tak tu konverzi pak můžete nechat ten počítač dělat na pozadí, anebo prostě někdy, kdy u počítače nebudete. A nějak zvlášť vás to nezajímá. Musí být jenom dostatek výkonu na tu základní práci s těma podkladama. Takže samozřejmě na starým počítači střih videa asi nebude moc příjemná práce, ale jinak pokud máte rozumně moderní stroj, že teda už nezastaral morálně, tak jste schopni stříhat videa a nic zas tak speciálního nepotřebujete. Samozřejmě musí tam být teda konkrétně nějaký rozumný procesor, nějaká rozumná grafika, potřebujete tam nějakou operační paměť a taky nějaký disk. Ty videa zabírají dost místa, takže jako pokud to budete dělat často a chcete mít nějaké úložiště, jako nemazat ty data, tak potřebujete fakt nějaké úložiště. Ale můžete je i mazat, ale disk se dá vždycky dneska dokoupit a není to ani zas tak drahá záležitost, ale určitě budete potřebovat víc místa než obvykle. Technika. Jedna věc je, že natočíte nějaký podklady, ale dobrý je mít, aby ty podklady byly kvalitní, poněvadž pak už s tím téměř nic neuděláte a minimálně s dobrým podkladem je té práce míň. A co byste tak mohli mít za techniku? Tak třeba i na to video nemusíte mít vyloženě kameru a profi, stačí na to třeba foťák. A nebo dneska má každý telefon a na ten telefon se dá dobře natáčet. Často třeba přední kamera bývá horší, ale u těch nových už to je téměř jedno. A jako to rozlišení a ostrost, pokud natáčíte za dostatečného světla a není to něco daleko, tak je ve velice dobré kvalitě. Podstatné je pak i mikrofon, což já jsem třeba zjistil, že mikrofon na mém telefonu je bezproblémový, kdežto mikrofon u počítače, kdy tam je nějaká základní zvukovka a pravděpodobně tam to vedení není odrušeno, tak tam mám prostě šum. Takže třeba radši pak natáčím něco na mikrofon na telefonu. Teďka mám teda pak už mikrofon na kameře, USBčkovej, ale jako chci říct, že ten mikrofon na telefonu bývá pak dobrý, to vyrábí masově, tak pro ně pak není problém prostě jít s cenou dolů a přitom zachovat kvalitu. Hodit se vám bude i nějaký stojánek, tady vlastně taky nějaký stojánek, selfie tyč, pokud se budete chtít natáčet sami sebe, ale selfie tyč dneska má skoro každý, když se fotí, takže vlastně kdokoliv z vás tady je v podstatě už nejspíš vybavený. No, hodně se pak hodí externí mikrofon, ten mám třeba tady dneska, aby ten zvuk byl dobrý. A mikrofon externí, pokud to budete mít tu kameru nějak dál, tak se fakt hodí, poněvadž zvuk většinou bývá základ, pokud teda netočíte jenom prostý obraz, ale pokud tam někdo mluví, tak ten hlas je potřeba, k tomu je potřeba nějaký mikrofon, aspoň teda, aby byl nějak rozumně použitej, teda typicky u toho, kdo mluví. No a tady už teda přecházím k tomu, abych trošku ukázal, jak vlastně
vypadá to grafické rozhraní toho softwaru GDN Live. A podrobně si to teda projdeme a ukážeme si, co to umí pak na tom workshopu a kdo třeba to bude víc hledat, kde to je, tak mu s tím přímo pomůžu. Čili takhle v podstatě vypadají všechny ty stříhací softwary obdobně. Můžou být ty části jednotlivě nějak trošku jinak rozmístěné. Takže tadyhle ve spod vlastně vidíte, tady je osa těch záznamů, takže tam je vidět, že tam jsou teda osy na video, na audio. Tady se pak ukazuje to, s čím zrovna pracujete, tady jsou soubory a tady jsou nějaký efekty. A jak říkám, názorně si to pak ukážeme právě na tom workshopu. Co asi budete ještě řešit při založení projektu, je rozlišení. Můžete mít právě i z toho foťáku to video ve velkém rozlišení, což je fajn, vždycky mít takový dobrý podklad, ale zabírá to třeba víc místa, ale prostě nějaký důvod to třeba nepotřebujete, takže si můžete nastavit při založení projektu konkrétní rozlišení a automaticky pak to vygenerované video bude mít to rozlišení. Tak jde o to, že teda ty podklady můžou být různý, že jo, takže v podstatě se to musí nějak přizpůsobit. Podstatný je i frame rate, takže já většinou volím 30 fps, což dneska v těch digitálních médiích je běžný. Jinak samozřejmě, když to pak nahráváte do nějaké služby, tak oni to třeba konvertujou a je zbytečný, aby ten frame rate se tam nějak přepočítával. Co GDN Live teda umí? Tak nějak trošku, abych zmínil. Práci se zvukem, tam na ten zvuk můžete aplikovat různý filtry, ať už jakože třeba pro celou tu stopu to zesílíte, zeslabíte, nebo pro nějaký ten jeden úsek, nebo pak ten filtr může být časově závislý, například náběh toho zvuku, aby tam a doznění, aby to tak přirozeně ladilo tomu uchu. Potom filtry na obraz. Ty opět můžou být buď na tu stopu nebo kus toho videa bez nějakého časového udání, anebo s časem, že třeba tam bude rotace, smavení a tak. A pokud jde o tu pevnou změnu, tak například, že změníte barvy, anebo jenom, když jste si to natočili zhůru nohama, tak otočíte obraz, aby se tam nebyli hlavou dolů. Pokud jde o to příjemné uživatelské použití, tak konkrétně v téhle verzi toho GDN Live prostě stačí přirozeně kliknout na to, co potřebujete upravit. Tady jsem vybral, že chci teda přidat efekt, roztmívačku a postupné zesílení signálu. Takže to použití je přirozené. Nemusíte to nějak složitě hledat někde v nabídkách, kdy se mě třeba stávalo v nějakým teda korporátním softwaru, že založení projektu nebylo v záložce projekt. A tady vyloženě kliknete na to, co potřebujete upravit a tam si zvolíte, co s tím chcete dělat. Takže pro mě intuitivní použití, jak jsem třeba zvyklý v OpenOffice, že nepamatuju si kde co, ale jsem schopný se k tomu doklikat. Tady máme teda, tady máme takzvaný efekt, ten se teda aplikuje na ten vybraný soubor, ten je tady červeně. A tady máme přechod, tam zase, když klikneme mezi ty soubory, tak nebo lépe, jakoby ke konci tomu souboru, tak ten přechod se aplikuje na tom konci, když kliknete na začátku, tak se aplikuje na začátku a zvolíte si opět intuitivně
nějaký efekt na jedno kliknutí, a, nebo přechod teda, a ten tam bude. No, takhle vlastně si to celý jste schopný naklikat, pak když už to znáte z paměti, tak to jde docela rychle, umí to i klávesový zkratky samozřejmě. A pak už zbývá jenom z toho dostat nějaký ten výsledek. Protože ten projekt, který máte uložený, tam vlastně máte jenom popsaný ty změny. A pamatuju si, jak kamarád ještě když si na střední přines na disketě kamarádovi upravený video a nikdo to samozřejmě neotevřel, poněvadž tam byl uložený ten projekt, ale ne vygenerovaný ten výsledek. Všichni se divili, že se mu to na tu disketu vejde, ale byl to jenom projekt. Takže důležitý je pak kliknout, že to chcete vyrendrovat. A tady si právě zvolíte například, jaký chcete kodek, takže to podporuje třeba WebM, MPEG 2, a já samozřejmě používám MPEG 4, kde teda tady přesně je napsané, co to používá, takže to vpravo to je vlastně na to video, čím je kódovaný, teda vpravo je audio a vlevo je kodek na video H264. Jsou tam teda i další jiné možnosti, já používám tu položku MPEG 4. Tak, to se teda už chýlím krapátko ke konci. Tady na tom odkazu je přímo stránka kde nLive, kde se můžete kouknout na podrobnosti. Je tam dokumentace i v angličtině, dokonce na kde nLive i na nějak, jsou české stránky, wiki, kde mají popsaný česky, co to umí a názorný postup, jak to používat. Takže doporučuji, jako už jo, kouknout do dokumentace. Tak. A teďka vlastně, jestli jsou nějaké dotazy. Tak vyloženě tohle, abych teda zopakoval dotaz, vygenerovat z obrázku video a dodat tomu třeba zvuk. Já bych tohle vyloženě automatizoval nějakým skriptem, jo, poněvadž jsem programátor a proč to dělat ručně, ale v případě kde nLive, tam je nastavený, když tam vložíte obrázek, jak dlouho má být vidět. Takže když si tady nastavíte tuhle dobu, teďka tam nahrajete ty obrázky, tak se vám tady objeví v tom zásobníku, vy je tam přetáhnete a oni se vám v tom pořadí, jak tam jsou, tak se vám tam dostanou a s tou přednastavenou dílkou. Takže takhle vlastně budete mít ten základ a z toho vyrendrujete toto video. Můžete tam samozřejmě přidat zvuk a udělat jakýkoliv další úpravy. Blenderem, ke střih videa v Blenderu jsem neskoušel. Vím, že to tak někteří lidi používají, že tam ta podpora je asi z toho důvodu, že se z toho dají, z těch podkladů, co se dělají v Blenderu, se dají generovat video, tak pak to někdo používá ke střihu, ale já jsem to neskoušel. Jako třeba v tom kde nLive, pokud jde teda o to, že se třeba seká ten náhled, tak vzhledem k tomu, že on vlastně ten náhled musí dělat za chodu, z těch podkladů, a když těch podkladů je víc, a třeba to dělám na tom pak notebooku, který je slabší než desktop, tak se mě tam taky pak třeba sekají ty náhledy. Pak je nejlepší třeba něco na pozadí vypnout a ono to pak funguje, anebo při druhém puštění už to, se to neseká, ale taky se to stává, no. Já bych si to vzpomněl, když tam se dá, když se dá ten blender, aby vygeneroval z těch videí,
Jako dopředu třeba. Jako třeba to GDN Live generuje tam nějaký prostě podklady, který používá, jo. Já si třeba myslím, že to jsou ty, že tam vlastně to video jako takový tam je vždycky klíčový snímek a to ostatní se dopočítává za chodu a tak si tam ukládá nějaký klíčový snímky asi třeba kvůli rychlejšímu průchodu, jo. Ale si vyloženě, že by si tam něco předgeneroval takhle, aby to pak pouštěl, nevím, no, nedokážu říct. Já bych řekl, že to souviselo prostě s tím, že v tu chvíli to hardwareově nestíhalo. No a při tom dalším puštění to video už prošlo, ale já zase třeba nedělám videa, kde by skutečně tam toho bylo víc a byly tam ty efekty. Ale pak už to chce prostě větší výkon, že jo. No, to bude prostě výkonová otázka a financí do hardwareu. Tenhle případ užití vidíte tady rovnou. Tady mám nějaký bezdrátový mikrofon z Číny. Něco jsem, že v Číně koupíte všechno levně, otázka zní, co to je, takže to vyzkoušíte. A pak to třeba můžete vyhodit do koše, což je smutný z ekologického pohledu, anebo prostě to nepoužíváte pro ty účely, které jste chtěl. Tohle to mně funguje, je to normálně bezdrátový, tady je jack výstup, takže to strčím do počítače. Mikrofon mám tady, jako asi to není high-tech mikrofon, ale když ho mám u sebe, tak funguje. A na záznam plochy tady mám Simple Screen Record. Takže tam si dvakrát kliknu. Je potřeba si to teda vyzkoušet, aby člověk viděl, na co kliká. A normálně to funguje. Jinak teda třeba, pokud byste chtěl dělat záznam plochy a hlavně do toho dělat něco víc, jako nějaký efekt, nebo prostě s tím něco dělat, tak na to můžete použít i OBSko, který primárně slouží ke streamování, ale zároveň můžete i nahrávat, anebo jenom nahrávat. Takže to je taky schopno vám udělat záznam. Ale přitom teda s tím můžete živě něco dělat, že jo. Takže třeba si tam logo můžete, že jo, jednoduše přidat v GDN Live, ale když byste chtěl je takový, že můžete s tím zaživa pracovat, no, takže vlastně natočíte rovnou to, co děláte. No a to OBS umí samovosově přechody, třeba mezi plochama, že jo. Samozřejmě si to nazoomovat, zmenšit, zvětšit. Takže to OBS taky k nahrávání plochy a pokud k tomu chcete mít to nějaký živější, nějaký přechody, tak to umí, takže to je jedna z možností, no. Ale je to pro tu živou práci, no. Tady z toho vede jack. Takže já tam mám, to je vlastně z pohledu Linuxu, to je vnitřní zvuková analogová karta. A ono to je na frekvenci 2.4, ale Bluetooth to nebude. Že? Tak zoomování jako takový, to je jako práce s tím podkladem, že? Takže zoomujete v tom GDN Live to video, anebo ten podkladový materiál v tom OBSku roztáhnete, takže to je taky zase zoomovaný. Ale vlastně vy to, co chcete, je vlastně, že vás zajímá ta myš. A přímo v KDčkách na to je nějaká funkce prezentační, jako můžeme se kouknout si tady, něco je, třeba i přímo takhle v okularu, což nevím, ale
mám dojem, že když se čas máme, takže... Kde mám myšku? Tady. Jo, vidíte, že to je... KDčka používám, protože mají spoustu feature navíc. Umějí propojovat ty své programy, třeba výborně to mám propojený s telefonem, to vám ukážu, jak jsem schopný pak na tom workshopu třeba rychle dostat fotku do počítače, ale tadyhle by někde mělo být něco jako nějaký nástroje pro prezentování, který právě umějí třeba, že když kliknete, tak vám to udělá nějaký efekt. Nebo vyloženě okolo té myši je flag, který to zvýrazňuje. Nebo třeba tam jde kreslit do toho. Možná by to měl umět právě i ten prohlížeč PDF. Jo, takže já bych to použil takhle, že v té chvíli, kdy to nahráváte, tu plochu, ať už jakýmkoliv nástrojem, tak použijete něco, co vám umožní do toho zobrazování kreslit. WebM. Jo. To je pravda, že licencově ten WebM bude na tom líp, no. Já bych začal asi tou druhou otázkou, čili sladění té MLT, toho frameworku, s těma dalšíma verzema. Je otázka, jak moc můžu posoudit, jestli je problém v tomhle, ale obecně já používám distribuci Magea, kde to, co dodávají, tak se snaží, aby bylo stabilní. Jo, takže já jsem třeba nepocítil problém při přechodu na GRE4, nebo ani jsem nevěděl, že tam je Network Manager. Jo, než dokud jsem se kouknul, jestli tam je, když o tom všichni mluvěj. Takže tohle to by měl primárně řešit distributor. No, já jsem z tohohle pohledu uživatel, že jo, ne vývojář. Jo? Takže tohle nedokážu posoudit, ale souvisí to teda s tou první otázkou, tou stabilitou. To, kde N Live se mě občas dřív, ještě když jsem teďka teda už mám vůbec novou Mageu, ale která byla asi 3 roky stará, tak tam se mně skutečně stalo, že mi to občas spadlo. Jo. Dobrý bylo teda, že to normálně jako jsem to otevřel znova a mohl jsem dělat dál. Jo. Ale s tou stabilitou tam nějaký problém byl a občas asi ještě, jako asi bych teďka nemohl říct, že už to je bezproblémový. Jo. To se mně stane, že třeba občas to je nějaký popletený a udělám tam nějaký úpravy a pak to je nějaký divný, tak prostě to radši uložím a otevřu si to znova. Dřív mě to přišlo jako, že jako by to nemuselo tak padat, teďka nějak to neřeším, tak asi to padá výjimečně. Ano, vím, jako, že jsem čet tenkrát, že to padá,
že jo, ale já jsem to tenkrát neskoušel, že jo, proto jsem se rozhodl natáčet nějaký videa, abych vyzkoušel teda, jak to je stabilní, použitelný a tak, a jsem docela spokojený. No. Takže je vidět, že tam ten pokrok je, což tak má být. Ještě si můžeme tak, kdo tady vůbec nějak pracuje s videem, že ho upravuje, si zvedne ruku. Asi půlka, proto tady jste, že? A druhá začne asi. Já tady teda na sebe, tady dám poslední stránku, kde teda pak jsou na mě kontakty. Takže kdo bude mít nějaký dotazy, tak mě může kontaktovat na e-mailu, na sociálních sítích, na GitHubu mám nějaký, jsem tam nějaký malý hravý programky nebo spíš skripty, a pokud jde o tu tvorbu, co teda jsem schopný vytvořit, tak vlastně si můžete kouknout na YouTube kanál a můžu vám tady ukázat i video, který jsme už právě někde jednou nastříhali. Takže takhle to pak nějak může vypadat, kdy tamhle třeba čas, tamhle nějaký logo, tady máme statický obrázek. A něco takového si teda dneska ještě vyzkoušíme. Tam byl vidět přechod. A tady to je konec, máš, to bylo rychlé video.